Takže nazdar všichni, vítejte u další epizody našeho singleplayerového let's play. A co bych chtěl v dnešní epizodě dělat, to zase netuším. Takže vidím to na to, že na toho zase hnedka musíme přijít. Tak jo, co bychom mohli udělat? Tak, za prvé je zase konec týdne, tak doufám, že se vám celý týden líbil. Když tak, zase pro informaci pro vás, co nevíte, tak mám stránky, mám fan stránky na Facebooku. Tak kdybyste chtěli, tak se tam přidejte, dejte, líbí se, dejte, nevím, jak se to tam vlastně jmenuje. Jo, myslím, že to je líbí se mi. Tak to tam použijte a máte tam vždycky potom, co vypustím díl, tak ho tam okamžitě dávám sdílet. A i což se týče jakýkoliv novinek, tak to tam prostě okamžitě sdílím. Takže o nic nepřijdete, když si mě tam přidáte. Tak, spíš naopak, budete mít víc věcí, o kterých se dozvíte dřív, než normálně. Tak, teď. Akorát tohle se bude dobíhat, bohužel tady nic teda není ještě doběhlý. Ale za chvíčku to tikne, takže uvidíte, že to funguje vlastně. Tak a vlastně všechny wallbreakery kutnuly. Ale nic tam nebylo, takže v Česce stejně nic není. Časem to přijdeme zkontrolovat, mezitím skočíme pokosit ovečky, který myslím, že zrovna rychlejší cesta, než tam jít pěšky, bude udělat tohle. A teďka udělat tohle. A jsme u ovcí. Takže jdeme tam, jdeme do ovčárny. A jdeme kosit ovce. Ovce, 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 ovce. Samá vlna, samá vlna, samá vlna. A to vidíte, že teďka se okamžitě zase začnu nažírat. Takže já tady budu moc jenom lítat. Co to je? Co to je? What the f... Ne! Já to si srandu. Ne, ovečky! No nic, ty ovce mě utekly, co se stalo, no. To je jedno, jak tady budou chodit. Stejně tady to aspoň potřebujeme trošičku, řekněme, zalidnit. Ale co máme 35 vlny, nebo to je něco, no to je marble? Ne, dobře, je to vlna. Tak, to by bylo k tomuhle. A já myslím, že bychom se mohli něco začít dělat zajímavějšího. Ale co bychom mohli udělat? Celý Red Power je třeba zajímavý, takže bychom se mohli podívat, co tady máme zajímavého. Díky novému modpacku, teda tady máme do nových pár věciček nových. Jakožto je teda Traincraft, který přidává Huffle, ale Huffle nový mašinek, což vidíte teďka momentálně tady dole. Takový pěkný vláčky i všelaký možný kraviny. Santa Fe normálně, to je hustý prostě. To je jedno, jak říkám, bylo to na přání, tak jsem to tady dál. Osobně mě to nějak neto, netáhne, zkoušet váky dělat. Ani neukazují recepty, takže by to možná chtělo nějaký plugin do nyní jajka. Tak, tady máme teda Towncraft, všechny různé hračky. Což mi připomíná, že bychom se mohli jít podívat na Towncraft do kouzlírny. Tak jo, jsme tady. Nic rozdělaného nemáme momentálně. Takže, co bychom mohli zkusit? Zkusíme projednout zase ten glowstone. Protože vím, že by tam něco mělo být s tím glowstonem. Ale očividně furt není. Takže, co tam šoupneme? Zkusíme tam gunpowder. A něco tam ku podivu máme. Tohle a vohýnek. Takže to je normálně šutráky, mám takový pocit. Ne, fraktus je výbuch, ale toto je uhlí. Takže co tam šoupneme, jak tam šoupneme uhlí. A tohle nemám rád, já tam radši hodím vždycky tu červenou, ta je prostě rychlejší taková. A jak na potvoru, nevím, co tam je to poslední, ale nic z tohohle to 100% nebude. Tak jo, co potřebujeme? Potřebujeme gunpowder. Gunpowder, ten máme doma, hozený. A víte to, protože jsem ho zrovna v minulý hodině, teda no, v minulém díle semka házel. Ale mám jenom dva. A proč mám jenom dva, to fakt netuším. Takže doufám, že je nějaký tady v téhle chytré česce dole. Jo, je tady jeden, úžasný. To nám fakt pomohlo, to nám momentálně ušetřilo všechnu práci. A podle mě tam není, protože jsem ho už vypotřeboval. Takže šup, jsme se zpátky. A jdeme na úsporný režim. Ne, ne, 81%, nepěkný.
Alumentum, explozí, blá, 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 blá. Tam by mohlo možná být fakt to světlo už, takže tentokrát je zase tam zkusíme ten glowstone hodit. Ne, glowstone tam není. Pěkný, úžasný. Iron. Ne. Je, co to bude, co to bude? Můžeme zkusit nějakou magii, to je zkusíme tam hodit Earth Shard. Tento očividně taky nebude. Takže co to teda bude, jakmile ukáže blá blá blá. Hardness. You can harness some what you have learned to create something more mundane. Takže něco explozivního jako alumentum. Alumentum jsme vyrobili jak? Alumentum bylo co? Alumentum. Ignis fractus potentia. Potentia. Energy. A to je Nitor, ten už teda máme. Takže co to teď zkoumáme? Podle mě zkoumáme tohle. Nebo jak se to jmenuje? Vysežnost. Gunpowder. Aha, takže se snažíme vyzkoumat gunpowder. Už máme teda fraktus, takže ten doufejme, že jakmile ho doskoumáme, takže už to budeme mět. Ale co jiného má fraktus kromě gunpowderu? To bych taky docela rád věděl, no. Teď no. Skočíme na chviličku na lov do podzemí a rovnou uděláme díru do střechy. To, jak jsem říkal, že to tam prostě chci udělat. Takže skočíme, power tool, plasma kanon a amperáž, která reguluje výbuchovost, výbušnost našeho nástroje. A teď jsem zapomněl, kudy má, že se tam vlastně chodí a to bylo přes díru, bohužel. I když ne, díra je daleko, já jsem vlastně chtěl udělat díry skrz tu puklinu, která je pod barákem. S tím, že pak vršek vlastně uděláme prosklený, mohlo by to zabránit au trošičku tomu, aby se nám tam spawnovaly mobky. Respektive, aby se nám tam nespawnovaly. A teď uvidíte tu sílu toho plaznového kanónu. V plné míře, doufejme, to budeme mít na čem vyzkoušet. Je to takový střílecí creeper tady toto. Ukážu to asi tady takhle na tomhle. Nabít naplno. Pal. A stají takhle. Tak, já předpokládám, že přiblížíme si mapku. Je to dobrý, nad náma teda žádná voda není. Takže doufujeme, dobrý. Viděl bych to na nějakou díru tady třeba. A nevím, jestli to vůbec něco dělá, nebo ne. Divný. Máme 4,67 megajoulů v tomhle případě, ne Minecraft joulů. Zajímavý. Právě jsme přestali mít ty výbušné účinky o tom, co jsme jednou vystřelili. Zajímavý, fakt jako zajímavý. Aha, to jsem zrovna nechtěl. Zkusíme to ještě jednou teda nabít, naplno. Sice se to tváří, jako že to má účinek nějaký, ale... Kde nic, tu nic. Počkej, jestli schválně zhodí ani torčku, tak je to podeří. Tak zhodí to torčku, dokonce... Ne, ono to zničilo torčku. To je divný, jak to nefunguje. To je jedno. Nebudeme to hrotit a hledáme creepera. Nečeká bych, že to řeknu, ale hledáme creepera, no. Jak vidíte, není to tady úplně vytěžený. Tady jsem zrovna moc dvakrát nebyl teda. Sice jako jo, prozkoumával jsem to tady trošku víc do detailů zas. Ale jenom tak, abych se podíval, jestli to tady ještě někam vede a podobně. Co jsem zjistil, že tady těma chodbičkama to končí. A to je detail, je iron. Ale to je jedno. Teď to zatím nepotřebuju, zatím ho mám dost, au. Ach jo. Potřebujeme rychle najít to, co hledáme. A největší oblast teda těch puklin je u díry.
A zase je noc, takže jdeme lovit ven. Protože víte všichni, že creeperové zůstávají venku rádi v noci. Nikdo jiný mě nezajímá, jenom creeper. Tam jsou ty ovce, co nám zdrhly. Tady vidíte, ne, ještě nevyrostlo nic asi. Tak, hledáme ty zelený potvory, já tam vidím zrovna dvě. Takže hnedka jdeme zabít. To je jak vraždit stranu zelených normálně teďka. Šut, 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 šut. Oh yeah. Tak, jdeme zabít jednoho. Chudák, ten se ani nezasyčí. Protože z něho potřebujeme dostat ten prášek pěkný. Šmarja, ty seš rychlej nějaký, taky zkus se na mě tak nemračit a možná ti něco řeknu pěknýho. Ne, ty zbouchl ty nevděčník. To není pěkný. Je, dva creepři tam hnedka. Dívejte se na to, jaký máme štěstí. Zrovna u nás u baráku. Škoda, no. Když jsou dva, tak to je blbý. Hehe. Detail. Teď no, jdeme zabít toho zombíka, co nám tady oxiduje. Aspoň se toho zbavíme. Tak. Ještě nám nic nevyrostlo. Podíváme se, jestli už jsme něco nesklidili. Ne, nesklidili. Což není fajn. A máme tři gunpowdery. Tam je další creeper, ale tentokrát už mě to nemusí zajímat. Protože tipuju, že tři gunpowdery nám budou pro to, co chceme udělat, stačit. A já doufám, že jakmile dotáhneme dva ze tří symbolů, takže se nám to už odhalí. To, co tam prostě je a to, co tam prostě chybí. Takže jdeme na kouzlírnu. A rovnou, když už jsme tady, tak vyběhneme ven a podíváme se, jestli je nějaký creeper, kterýho bychom zabili. Očividně není. Otevřenou terasu a to nikomu nevadí. Tak, a je to permutation exchange. Mám pocit, že už jsme tohle to dělali, bych přísahal. Ale co? Takže permutation víte, že je v semínkách. Víte to, že je i v silveru. A semínka tady mám dvě. Což pochybuju, že mě bude stačit. Jo, přesně tak, nestačilo. Tak a vy víte, že to teda tady je ve větším, takže to teda půjdeme kosit tady ten trávník a doufejme, najdeme zase nějakou travičku, která nám dropne semínko. Aspoň nějaký. Jo, jedno, to už by mohlo být i hotový. To je zrovna ne, to taky nechceme. A řeknu to tady takhle, když chcete, aby vám z trávníku vypadal flax nebo něco jiného, tak prostě vám nepadne ani za boha. Jo, ještě jinak, abyste se furt neptali, nebo náhodou. A říkali jste, že u posledního modpeku jsem nevydal to na to spawnování těch rud a podobně, tak na to můžete použít ty konfigy z původního modpeku, který jsem přikládal k čtyřkovej verzi první. Tak to stačí, když vezmete od ní ty konfigy v těch složkách, a normálně je můžete házet do téhle verze. Na čem si zakládám, takže jsou ty verze vlastně zpětně kompatibilní, tudíž tam nic neskazíte. Můžete v pohodě použít konfig ze staré verze hry. Tak, to by bylo teda k tomuhle z tomu. Sice už je to poměrně starý, co jste se na to ptali. Pro vás je to teda starý, pro mě už skoro taky pomalu, ale to je jedno. Tak, string, ten má dokonce taky něco pěkného. Ten má ten hajzl papír, je divný, tady je ten uprostřed, no, to je fakt toaleťák, já to říkám furt. Tyhle nic nemají, ale máme 9 sílů, což je paráda. Zajímá mě, co to teda je za hovadinu, druhou. A je to gunpowder, nečekaně, jako kdyby jsme nevěděli, jak se gunpowder dělá. Jo, a očividně není úplně hotovej, protože chybí fraktus. Teď už je to kompletní. Discovery Gunpowder. Bohužel nějaká chybička se udělá. A tentokrát, co chci zase, je, něco tady je s ohněm. Což je jasný. Herba tam teda nebude. Uklidíme gunpowder a tohle. Zkusíme tam šoupnout iron. Jak víte, tak já hážu iron úplně do všeho. Iron to není. Tak co zkusíme dál?
Zkusíme ty stringy z tým Huffle papíru. Jestli něco neudělá. Ne, neudělá. Tak co by tam ještě mohlo být? Kobl. Magic Tallow. Ježišmarad, co to vůbec je? A je tam slovíčko Magic, takže zkusíme tam hodit něco, co má Magic, což je třeba Vis Shard. Nebo v našem případě tam hodíme Arch Shard. Protože Magic bude 100% tam asi. Není! Ku podivu, zajímavý, jmenuje se to Magic a nic tam Magic není. Tak to je krutý, no teda. To vypovídá o všem, fakt jako. Ombr. Strom. Taky ne. Zkusíme tady tyhle ty potvory, tam taky nejsou, úžasný. Hodíme tam helmu. Nic. To bylo dobrý, to byl dlouhý život ty helmy, no ale to je detail. Sakryš, co to je, doprči, to je hrozný. Takovou smůlu mět. Zkusíme šíp. Taky ne. To je až přímo podezřelý, že nám z toho nechce prostě nic dropnout. Divný, zkusíme fire shardy, tady máme hodně totiž. A tady tam pár symbolů hodně potentia. Tak to je divný, tohle je fakt divný. To je víc než divný. No nic, já myslím, že pro dnešní failení s Tomcraftem zatím stačí. Já když tak něco málo zase udělám mimo záznam a podobně. Tak, ale co chci, tak abyste když tak viděli, jak teda funguje tata. Teď už to je zase, chvilkama je to světlo odbuglí na těch bednách, chvilkama ne. Nevím, co to dělá. Vezmeme si takový dva bone mealy a jdeme na to. Tu hlínu tam fakt nechám. Víte, ještě nám teda nic nevyrostlo, já chci teda konkrétně nechat vyrůst ty, co ještě nejsou, a to je tenhle. A ještě se podívat, jestli tady není nějaký úplně jakože malej. Tož očividně jsou tady on ty nižší, jakože třeba tenhle. Ale ne, dobrý. Mezitím okosím tady tyhle. A myslím, že už nám to se blíží. Teď to tiklo, vidíte, že jsou okutaný, teď tady putujou a jsou vložený následně semka do čestky. Tak. Takže co je dobrý, farma funguje. A každý 2 minuty to kutne, takže už se nebudou nějaký takový ztrátový efekty počítat. Jakože já jsem se na to vždycky vykašlal a nedělal s tím nic a podobně. Tak a já nevím, co bychom ještě mohli dělat, protože mi absolutně se docházejí pomaličku nápady. Takže když tak opět k téhle epizodě s váma počítám, s tím, že mi do komentu napíšete, co bychom mohli zkusit postavit a podobně. Už to mám docela hodně. Když tak zase projedeme tady nějaký možnosti, co bychom... Gregtek jsme chtěli začít. A já jsem se konkrétně chtěl podívat na to, co se všechno dá dělat z bauxitu. Takže vezmeme Miner's Backpack. Bauxite. Otřesná ruda, absolutně zbytečná. Praví tlačítko a řekne nám, co se z toho dá za kraviny udělat. Vidím, jo, je tady zdroj teda toho aluminia, což je docela dobrý, to se nám bude hodit. Tak, a co je to teda? Industrial Grinder to dává taky a ještě do toho potřebuje zmetek vodu. Co se dá dělat z Bauxite Dustu? Pile of dust, to je nám k ničemu, ale jinak se z toho dá velké množství alumínie. Oh. Industrial electrolyzer, takže na ten se asi někdy vrhneme. Protože by nám mohl dávat docela slušný množství věcí. Sice EUček to zežere 256 tisíc a trvá to tak dlouho, ale to je hrozný. To je jedno, ale je to pěkný. Takže si vyrobíme electrolyzer, to asi taky. A teď je mi jasný, jakmile to hodím do pulverizeru, tak to pak skončí v tady nevím kam čestce. Ale podíváme se na to, co potřebujeme na elektrolyzer. Tak, hledej chlapečku. Industrial electrolyzer. Electrolyzer. To jsou pokročilé elektrické obvody, extraktor, elektrolyzer, magnetizer.
To půjde. Magnetizer, machine block, iron fancy, v pohodě. Žádný problém. Trošičku si vyprázdním inventář, protože jak mě znáte, tak ho mám vždycky plný, když něco jdeme dělat. A pak se s tím můžu zbláznit, protože nevím, kam dávat ty věci a podobně. Ještě mě zbývalo tohle. A hotovka. Jdeme teda se do toho pustit. Vidíte, už máme ironu docela dost. 16, to bude na dva machine bloky minimálně. Bohužel mám ten pocit, že jich budeme potřebovat víc, takže rovnou to uděláme tady takhle. Tohle šoupnu tam a tohle si vezmu. A už to rovnou připravím na inzerci do peci. Bauxit si vezmeme. Zatím to vypadá, že nám teda žádný to aluminium, žádná ta 5% šance se nepovedla. Což popravdě není pěkný, protože na to jsem strašně dlouho čekal. Aluminium by se nám hodilo a já nechci dělat aluminium z UU hmoty, protože mi to přijde takový docela drahý a plýtvání těch zdrojů. Což je zrovna teda energie, plýtvání a podobně. Tak podíváme se, jestli jsem zase něco nezapomněl v macerátoru. Někdy, ne. Ani v extraktoru, ale zapomněl jsem něco v kompresoru. Ještě, že si na to občas někdy vzpomenu to trošku pročistit. Ale někdy bychom určitě mohli i zadělat na pak jaderným reaktoru. Tak, to by byl refined iron. Teď budu potřebovat 6 kousků obyčejného ironu. Zatím to teda uděláme takhle. Machine block. 37 redstone si vezmeme. A teď irony. Tady takhle? Ne. Jejda, jak se dělá fence? Elektrolyzer, magnetizer, iron fancy. Jo, to je z refined ironu, aha. Blb, to je jedno. Zase začíná noc, takže se vyspíme. Já to zneužiju zase na to, abych se napil. A jdeme se teda pustit do výroby toho elektrolyzéru. Teda alespoň z části. Tak, fancy. Machine block a redstone po krajích. Magnetizér. Extraktor, pak uděláme elektrolyzér, machine block, empty cely. Ty se dělají, myslím, z tinu. 4 tinů. To je ken a to je tka cel, jo. To by bylo, to by bylo. Ještě potřebuji dva refined irony minimálně. Jo, tam bylo to elektrum vlastně ještě. To bylo potřeba taky. Elektrum už je tady, takže to je dobrý, tím ji zneskazíme. Refined iron, elektrum, došly kabely, aha. Rubber tady nějaký je, ale kopr tady došel, takže potřebuji stack bez dvou kusů. Pak budu muset používat ten druhý kopr, který nevím, jak se mi tam zase začal naskytovat. Ale je možné, že po updateu nějaké součástí modpacku se mě povedlo udělat nějakou kravinu. A začalo to pak tady takhle zlobit. Takhle. A zase si uděláme víc těch obvodů. Sice už tady 4 mám, ale vy víte, že stejně na nic jiného to nevyužijeme. A elektrumu máme zatím dost. A takhle si ušetříme práci. Tak jo, refined iron u sebe mám. Takže, jak to teda je? Elektrolyzer, 4 kabely, které jsme tam nechali, elektrický obvod a to by mělo být skoro všechno. Tak, ještě se párkrát poběhneme, už mě fakt může hrabat. A tady jak na potvoru jenom tak málo jich. A kde mám cucák? Tady je cucák, skočíme ven. Skočíme nabrat
nějaký ten rezin. Doufám, že tady nějaký je už resnutý. Dobrý. Tak. A. Tady. Tak. Tak. A. To je všechno zhruba. Tady u téhle z té potvůrky si radši vypnu teda ten výbušný aspekt. Nechci si ho někdy vyhodit kus baráku do vzduchu. Takže plazma kanon a vypnout. Ne, voltage nechat, amperage vypnout. Tak, dobrý. Ještě se najíme. A jdeme na tom zase začít makat. Šup s tím do extraktoru, který pak budeme potřebovat udělat stejně znova. A jo, doufám, že rubber náhodou nemám ještě tady nějaký. No, očividně ne. Škoda. Už jsem si myslel, že to nějak trošku poděláme, to trošku se ulejeme a podobně. Ale zatím se mi to teda nepovedlo. To jsou tři a já nevím, jestli tam zrovna nejsou čtyři. Ne, jsou tam dva, škoda. To jsou ty moje počty a ta moje paměť, ta občas teda momentálně vynechává teda velkým způsobem. A protože to vlastně jdu. A trošičku tady poskládáme zase. A já jsem teda zapomněl, popravdě, jo, už vím, pro co jdu. Já vím, že tady mám, jo, minimálně jeden trita potový, který se dá použít. Šest jich máme, možná už i devět, ne, šest. Tak, paráda. A, teda tahle, jo. Kopr, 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 kabel, kabel, kabel. Tak, hurá. Já potřebuji jenom čtyři, nic víc. A jdeme na to. Elektrolyzer, ukaž se nám. Pomůžeme si manuálem. Obvod. Jo, machine block jsme neudělali. Machine block, dva empty cely, elektrický obvod, čtyři kabely. Máme elektrolyzer. To je další část a další část je extraktor, na který budeme bohužel potřebovat trošku dřeva. Dřevo, jak víte, je u nás trošku krizový, protože ho furt používám a furt dochází. A očividně už došlo teda, no. Tak to fakt není pozitivní. Takže co to znamená, že budu muset jít sekat dřevo? Jo, někdo psal, že přestal fungovat trikapitátor, ale to už je pro vás taky dávno. Že po updateu, jak jsem updateoval trikapitátor mimo jiný módy, takže přestal fungovat trikapitátor na motorovou pilu. Osobně nevím, z jakého důvodu by to udělal. Osobně teda nevím ani, co je tohle. Já už to vidím, normálně to fakt nefunguje. Jo, bohužel tohle to dropuje furt. To je divný. Nic, to budu muset zapnout. Ale to mě momentálně nějak nedeprimuje, moc teda mi to nezajímalo. Ale to je jedno. Je to fakt, takže kdyby vám to vadilo, tak přetáhněte původní config z původní verze modpacku do nové. Do téhle verze, co jsem dával jako poslední ven, tak použijete config z ní. A tam to teda funguje. Tak, jdeme to šoupnout do sawmillu, který nám z toho udělá trošku víc. No makej, chlapečku, makej, potřebujeme dřevečka hodně. Díky bohu, že to dává tolik toho dřeva, protože víte, že máme krizi, kolik kdo ví, kolik toho tam dáme, jak prostě furt máme krizi. Tak, machine block, je to machine block, elektrický obvod, jeden, druhý, třetí a čtvrtý. A zase to mám naopak, ach jo. Takže to je další součást našeho industrial electrolyzeru.
A už jenom potřebujeme dva ty pokročilé elektrické obvody, což bude docela pro nás drahá věc, ale to je jedno, máme na ní už návod. A pak čtyři refined irony. Tak. V celku fakt dobré je to, že jsem si teda vzal už pár těch elektrických obvodů navíc. Jeden. Došel lapis, úžasný. Úžasný, takže skočíme pro lapis nějaký. Vezmeme těch 12 kousků, co tam přebývá. Šoupneme je tam. A druhý. Zase vytáhneme ten plánek. A můžeme si spokojeně letět dál. Tak a jdeme na to. Magnetizer byl, myslím, tady, extraktor byl tady, electrolyzer tady, ne, přesně naopak. Refined irony do rohu a elektrický obvody semka. A máme náš první industrial electrolyzer. Tahle ta potvora žere slušné množství energie. Tudíž to znamená, že doopravdy budeme muset zvýšit výkon našich elektrických rozvodů. Což znamená, že se s tím budu muset docela hodně kopat, no, to je detail. Tak, skočíme si pro jeden káblík navíc teda, nebo dva spíš káblíky a uděláme další, no, nebo víc káblíků, to bude jednodušší, já to ještě udělám za stěnou asi. Jo, to bude vypadat líp. A furt se nedokážu trefit. Máme jich šest, takže to znamená, že to půjde. A jdeme se do toho pustit. Trošičku to tam dole upravíme. Vy víte, že to tady vlastně vede za tou stěnou a podobně. Tak a já mám v plánu to teda tady takhle vyvíst. Vidíte, zrovna jsem to přesně trefil na poprvé. A tady vlastně přijde elektrolyzer. Pěkný. A už funguje vlastně od základu i tady takhle. Pěkný, no. Semka dáte prášek, tady dáte ty nějaký empty cely, autovka. Tady je voda teda nutná, očividně. Jo, vlastně nemusím klikat na tady toho. Je! Industrial grinder. Ten se dělá z industrial electrolyzeru, z pumpy. Ježíš Maria. Recepty. Water, steel. Jste zabili, jak to tam mám asi dostat? Takže recepty. Očividně to tam potřebuje mít vodu. Takže to tam pak budeme asi nějak tahat z boku. Ne, ne. Doufám, že mě to aspoň vyhodí ten kyblík. Bože, aspoň mě to vyhodí ten kyblík ty zmetku. Hurá, hele, kyblík. Elektrizovaná voda, hustý. Tak to je cool. Což tam hodím tu vodu, ne, nic, škoda. To je jedno, máme zajímavou věcičku novou, se kterou si budeme moc hrát. A já jenom na chvíličku pauza, podívám se, kolik máme nahrát, víš, tak vymyslím něco, co bychom ještě mohli zmáknout. A za moment jsem zpátky. Tak jo, ježišmarja, už zase noc. Jinak už jsem si všiml, že máme 33 minut za sebou a to už je docela hodně víc, než kolik normálně točíme. Sice je to vždycky taky standardní limit, že to vždycky trošku přetáhnu, ale to je jedno. Takže ode mě je to pro tuhle epizodu všechno. Doufám, že se vám líbilo, doufám, že jste spokojení a znáte to. Mějte se fajn, hrajte Minecraft a prostě a jednoduše. Ciao.